takže 30 km hodině tady mezi účelem a vojí úrovni plná brzda. Výborně, ale nebyla střední úplně plná brzda, stojíme na nějakých 5 metrech a možná nebyla ani spojka. Nenechte se zmát tím, že se zachová jako stíka, že máte letní pneumatiky. Rozdíl v brzdní dráze by tady byl třeba jenom tak 20 metry. Vzhledem k tomu, že tady není vrstva sněhu, tak se jedná jenom...
Bye. Teď si můžu přidat víc plynu, nebo i vyzkoušet si třeba vypnout kontrolu trakce, kdo chce.
zvládnutí překážku a běhám do hry. Nesprchovalo podvozky, předek a vytlačí si ty teď ten moment poháněný kola přední, tak si ještě vytlačí a ty budou mít lepší přilavo. Klidně si zkoušejte dva rozjezdy. Perfektní, Luky. Nájezd až sem ke mně, abyste měli auto na tlustý ploše. Tady si ověříme, jestli máme dobře seřízený ty zrcátky, jak jsme se bavili, jestli uvidíme, jestli kuželi, co máme.